Pojď. To už máme. Bylo by lepší, kdyby tam nebyl vidět ten stůl. Nasrat. Takže budu. Počkej, já jdu. Počkej, běž kousek dál. Ať to stejně vysvětlí. Čus lidi, tady vás Honey Brothers. You. A chtěli bychom vám říct, že zase zpátky jsme v tým režimu videí. Když se budeme snažit každý den video, sice nám to dařit nebude, ale aspoň jednou bude video. Ano, začíná léto, takže můžeme začít naše slibované sázky. Léto. Jaro, no. To už jsme slibovali na minulý léto. To jsme. No, takže on jako první, co si pamatuje jako já, tak to bude, že bude běhat po tým po bezruču a bude řvat, že se zbláznil. To budu platit, takže si to budu pamatuju. A to nevystřihnu. Jo. Takže a ještě ho budeme natáčet, že jo, minimálně 2-3 kamerky tam budou, takže není co řešit. No, pak určitě co budeme natáčet, tak to bude nějaký vlog tour z našich kar. Zkusíme udělat nějaký stativ, aby to drželo třeba po jízdě z kamínky, takže když vypadne mobil, takže máme po piči, ale to bych nehrotil. Takže můžete počítat s nějakýma gaming videama, to jsme se dneska dohodli. Jo. Takže ale nevím, v jaké budou kvalitě, protože on natáčet nemůže a natáčet budu já, takže můj počítač taky není nějak super výkonný, ale něco bude. Například her Battlefield Heroes, Need for Speed World, nebo... Nějaký prostě multiplayer, kde jsou prostě nějaký videjka, kde prostě jako budeme oba hrát zároveň. A nebo si zkusíme i čarovný Minecraft. Toto zkusíme třeba každý druhý den, prostě aby bylo nějaký 20-minutový videjko. Sice nevím, jak se mi to nafoukne do toho mého harddisku, ale pokusíme se. A tím jsme vám chtěli říct, že ty videa prostě budou častěji, takže když bude přibývat aspoň jeden odběr měsíčně, my budeme šťastní. Pak jak bude třeba 20 odběrů, no máme 15. Až bude třeba 50 odběrů, tak uděláme nějaký special video, nějaký speciál, třeba... Special! Ne, to nebylo nutné. Nějaký jako třeba z těch kár, dejme tomu jako... Káry! To taky nebylo nutné. Jo, takže se máte na to těšit. Těšit! To už by stačilo. Pak bychom mohli natáčet prostě ty hry, nějaký hry, vlogy, nějaký skeče, vliny a takový a pak uvidíme. Takže tímto bychom se s váma chtěli rozloučit a zatím čau. To něco.